Zdravím, kluci a holky. A dneska budeme hrát na takovým zvláštním serveru. Někdo by si mohl říct, že ten server jako je normální, ale ten server se jmenuje 2B2T a je to, myslím, že nejstarší server. A je to server kompletně bez pravidel, takže tam je docela jako hustý, no. Není tam žádný anti-cheat, nejsou tam admini, nic. Prostě týpek může přijít s hackama a může tam hackovat, jak moc chce. Myslím, že jenom na flight je omezený, ale to asi nikoho neštve. No nic, jdem se mrknout na ten server. Okej, okay, nikoho jsem neslyšel. Tady je, tady je. On mi dal zlatý jabka. Thank you so much. Jo, ještě jedno mi dal. To je frér. Cu, ty seš jinak štědrý, kámo. Díky. Oh shit. Zdrhám, zdrhám. Ne. Nechte mě, prosím. Doufám, že ten mikrofon jde aspoň nějak normálně slyšet, a ne. Ne, tak jak vždycky. Úplně debilně. Ne, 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 já to nepůjdu, kámo. OK, zkusím tady toho typka sledovat, třeba mi dá nějaký dobrý věci. Nechápu, co tady ti typci dělají. No, kašlu na ně. Už je, co jsem to našel. Jo. Samozřejmě. Hej, já mám nápad. Zkusíme zabít toho typka. Ne, já jsem ho nezabil. Ale zabil jsem toho druhého. Lol. Dobře, já. Oh shit. On se spadl. Dobrý, tady mám ty jabka. To si tady nechám. Půjču, jak se jmenuju. 11 11 Jew Apple. Nebo Jeff, já nevím. Vypadá to, že tady nic zajímavého není, tak já chcípnu. A zkusme jít zase do toho nedru, protože tam to je asi nejzajímavější. Kokos, ale doufám, že ten mikrofon jde slyšet normálně, jinak se zabiju. Prosím, ať. Dobrý. Už jsem čekal, že tady bude zablokovaný portál. A že se z něho nikdy... Oh shit. Já jsem idiot. Ale já půjdu asi do toho nedru, protože tam to je takový nejzajímavější. Je to tady i hodně nebezpečný, ale... Zároveň i zajímavý, tak proč ne, že? OK, zkusím se... To říct, já jsem jenom spadl. Zkusím se někam vyšplhat. A jak najdu něco zajímavého, tak sám ozvu. OK, tak nenajdu. Jsem zase spadl. OK, jsme v nedru. Dřevo! Tam je týpek. Ten týpek by mohl dát nějaký dobrý věci. Ten týpek by mohl dát nějaký dobrý věci. OK, tady je hráč. Dáš mi něco, kámo? Něco dobrýho? Hello. Hello, aha. Já jsem idiot. Ahoj, kámo. Oh, on mi dává apka a stejky. Díky, kámo. Thank you so much. Good luck, jo. Yeah. Tak tenhle typek je minulý. Já si je radši schovám, protože se znám a já bych s ním hned spadl. OK. Zkusíme jít tady takhle. Jo, tady nic není. Oh shit, další typek. Jo, to je ten samý, asi. Ahoj. Hello again. OK, radši ho nebudu provokovat, jinak by mě mohl třeba zabít.
Hej, tady ty liány. Tady rostou už třeba od roku 2011, kdy byl vydaný ten server. Nebo spuštěný, spíš. To je epický prostě. OK, a asi jsem v pasti. Nebo dám tohle? Jo, dal jsem to. Oh shit, tak to bylo zbytečný úplně. Já mám takový nápad, že bych mohl utéct z tady toho spawnu. A asi to vyzkouším, nebo pokusím se o to. Půjdu radši přes Nether, nebo já nevím, jestli je lepší jít přes Nether, nebo přes normální svět. Ale zkusíme Nether. Když tady nepůjde, tak půjdeme přes normální svět. A tady je první past portálová, ještě že mě to neportlo tam. Protože z takového portálu se nikdy nedostanete. Jedině kdybyste položili lávu, ale tady lávu asi jen tak nezískáte. No ale jakože lávu získáte, ale kbelík ne. Protože železo je tady asi hodně vzácný. Protože tady musí být jenom vytěžený v těch dolech. Tady. Už je tady další týpek. A ten naháč. Tak já ho zkusím navštívit. Použít železo. Zrovna jsem mluvil o tom, že je vzácný, ale nemáte ho čím vykopat, protože dřevo tady žádný není. Další železo. Kam zmizel ten týpek? Tam je. Hello. Ahoj borci. Týpek tady má želvu. A tenhle týpek, nevím, kdo to je. Ale zkusím jít za tady tím týpkem a třeba mě někam zavede. Ale jak vidím z toho, že je naháč, tak on to tady asi nebude znát asi tak, jak já. Oh shit, vlnu jsem našel. Třeba ji chytím. Prosím. Jo, chytl jsem ji. Dobře, tak já zkusím nažít další dřevo. A uděláme si postel. Tohle skočím? Dobrý. Oh shit, no. A je to v řitě. Tak jsme přišli o vlnu. Nevadí. Tak postel si jenom uděláme, no. Počkej, ale mě by zajímalo. Co? Já si myslel, že tohle už je jakože bedrock. A on je ještě tady víc. Oh shit, dolů. To jsem se to spavnul. Co to je tohle? V jaké jsem výšce? 256. Tady je nějaká díra. Tady je nějaký sloup a tady jsem ještě něco viděl? Ne, neviděl, tak zkusím jumpnout dolů. Aha, tak umřu. No já myslím, že bych mohl utéct z tady toho epicentra těch hackerů. Protože tady skoro každý hackuje. Tak 90% hráčů tady prostě přijde s hackama a najde se tady, já nevím, diamanty a takový různé věci. A pak už to není sranda, jakže tady chodit bez hacku, když tady je 90% lidí hackerů, možná víc. To je jenom můj odhad, podle toho, co jsem tady viděl. Jinak IP na tady ten server máte teďka na obrazovce, takže se můžete připojit, ale pár hodin si počkáte, protože tady je fronta. A většinou tady se čeká tak 6 hodin aspoň, ale občas můžete mít štěstí, že se třeba server restartuje a ty fronty tady nejsou tak obrovský, jak když to tady běží normálně, protože tady se může třeba nastakovat, já nevím, 15 hráčů. A to je pak nemožný se sem připojit prostě. Mně to teď vyšlo tak hezky, že jsem narazil na takovou dobu, kdy se ten server restartoval. A já jsem jenom čekal, až se zapne, a pak se připojil a nemusel jsem čekat žádnou frontu. Pomalu začínám ztrácet naději, že tady najdu nějaký dřevo. Protože to je tady fakt nemožný tady najít dřevo. Jsem měl asi hodně velký štěstí. Co je tohle to za stěnu, ty vole? Ok, zkusme jít do Netheru. Co X-ray, co tam píšou? To mě zajímá v tom, že to proč tam spamujou X-ray. Oh shit. A jsem high. Z tohohle už se nedostanu nikdy.
Já nemůžu nic dělat. Já nemůžu psát. Nemůžu pokládat. Můžu položit bloky nebo ne? Prosím. Osvoboďte mě někdo. Já nemůžu ani otevřít chat. Já budu skákat, to mě zabije. Zabijí mě to teda trochu šnečí rychlostí, ale s tím nic neudělám. Jo, už budu konečně mrtvej. Prosím. Jedno srdíčko, ta půl srdíčka. Vyhážu tady bloky, tak nevyhážu. No, šup. Konečně jsem tady. Co jsem to našel, tady jsou nějaký iron bary. Počkej, mě by ještě zajímala jedna věc. Já se podívám teď na internet a zjistím, kde je ta bedrocková stavba. A půjdu sem podívat. OK, dostal jsem se teda sem. Je to teda hodně daleko od spawnu, fakt mega daleko. Je tady nějaká postel, tak si tady můžeme rovnou vyspat. Co tady pěstný diamanty tady jsou, tady beacon a ten je tvořený taky z diamantů. A jinak tady jsou tady čestky. Oh shit, co to je tady, to si vezmu, díky. A dám si to do ender čestky. Je tady ještě jeden beacon. Doufám, že se nezničí, když ho takhle vykopu krumpářem. Dobrý, nezničí se. Ještě bych mohl skočit tady dolů, ale na to si radši odložím věci. Nechci o to přijít. OK, jdu tam. Jo, a tady můžete vidět kus té bedrockové stavby. Nejde to sice moc vidět, ale prostě tady je bedrocková stavba. Zajímalo by mě, jak to, kdo to udělal. Našel jsem teda podle jednoho videa ty souřadnice. A tady je vidíte. Tak se sem než tak můžete dojít. A jo, já myslím, že to tady můžu ukončit. Ještě tady napíšu. Kdyby jsem náhodou v něj došel, tak uvidí tady tu cedulku a může mi třeba odpovědět nějak. Dobře, já to tady ukončím. Myslím, že už tady víc to k vidění není. Takže se budu těšit dalšího videa. Dej mi like, odběr. Můžeš mě i sdílet. A u dalšího videa, na shledanou.